Tak stojím na místě startu letošního prvního testovacího podzimního vydrholce. Žádná startovací rampa, žádný mávání vlajkou, žádný blesky fotoaparátu ani televizní štáby. Jsem tu prostě sám. Dostal jsem mapu a ta je sakra stručná. Nový koncept je, že v lese je schováno klasicky 16 kontrolních bodů. Je potřeba je nejdříve najít a potom je ve správném pořadí projet. A tak pojem sobotní vydrholec dostává trošku jiný rozměr. Od soboty do soboty. Ne? Tak to je plán na 20. ročník. Tenhle ten ročník bude probíhat přes aplikaci mobilu. Takže tu mám nahranou i z aktuální tratí. Sám sebe odstartuju a můžeme jet. Připravit, pozor a jedem. Tak první kontrola by měla být blízko. Necelých 200 metrů a směr je úplně jasný. Půjdeme tudy. Aha. Tak tudy asi nepůjdeme. Tak to vezmeme klasicky po místě startu a uvidíme, kam nám to ukáže dál. První kontrola byla objevena. Jsme prostě dobrý. A tohle byla taková jednoduchá. Tak vzhůru k další kontrole a furt rovně po cestě dál a dál a dál a dál. Píše to, že ještě nějakých 30 metrů, no už méně, 31. Jo, a tady někde by měla být kontrola. Tak jdeme hledat. Tak tady někde by to mělo být. Strouha, druhá strouha, třetí strouha, flaška. Ale jsem si šláp na auto. Tady ho máme. Tak už jsem jen dojet a můžeme se ho započítat. Zjišťuju, že mi chybí čtvrtá ruka. V jedné ruce mám vysílačku, v druhé ruce mám kameru, v třetí ruce mám mobil a nemám v té ruce řezvačinu. No, ještě to musím nějak zoptimalizovat. Tak k dalšímu bodu nějaké 231 metrů. Jenom to bude chtít v tomhle se najít dobrou cestu, aby to projelo auto a nemusel neustále vyprošťovat. Vyřešil jsem chybějící ruku. Můžu při cestě svačit, je to dobrý. Tak a jsme v cíli, teda mně osobně to připadá použitelné. Já sice vím, kde ty kontroly jsou, ale bude to chtít ještě nějaké testy na lidech a pokud to projde, tak by takhle mohl vypadat 10. ročník letošního odsunutého vydrholce.